Dámy a pánové, vítejte zpátky u multiplayeru hry Battlefield 1. Máme tady pátou epizodu, opravdu díky moc za všechnu vaši skvělou podporu těch předchozích a dneska se podíváme na mod Domination. Aby to nebylo suchý jako Sinajská poušť, tak tu je dnes se mnou pan Bauchič, Melichar a Spaceman. Dobrý den. Dravíčko. Edwards, release the pigeon. Cože? Automatico squad. Uděláme automatiko squad, jsem slyšel. Máte automatiko, pánové? Takže všichni bereme automatiko, celý squad a budeme to tady zabírat jak pánové. A kdo mě zabije? Automatiko! Tohleto, tohle je Domination v kostce. Tohle to je jakýkoliv herní mod v Battlefield 1, který je malej, který má malý mapy v kostce. Brokovnice a automatiko, kurva všude. Automatiko. A samozřejmě nesmíme zapomenout na plyn, ale ten je ve všech módech. Každopádně Domination pravděpodobně nemusím vysvětlovat, o co tady sakra jde. Máte 3 body na mapě a zabíráte je tím, že jste u nich blízko. Pokud tam jsou enemáci, tak vás musí být blíž víc, než kolik je těch enemáků okolo toho bodu, abyste ho vlastně začali zabírat. Wow! Ty vole, to bylo těsný, kurva. Jsem málem musel vytáhnout svůj Colt. Protože jsem pistolník tentokrát. To bychom nechtěli, to by dopadlo. To by dopadlo, no, s tím, když se trefím, tak to je za 50. To si tam Bčko. Bčko máme. Do prdele, OK, dobře, takže máme Bčko, máme Ačko, Cčko jediný, o, Cčko už taky bereme, hodně pěkně. Právě, že Automatico Squad je úspěšný. S tím Automatico, jak se snažíte jít co nejblíž k ním pěkně, berete to těmi uličkami, abyste se no, dostali na blízko. Yes! Pozor, Automatico Squad je vzadu, je vzadu. Zádou jsou všude kolem, ale nemají automatiko. Je na tom Cčku ještě pořád. Jeden tam je, dobrý už je dole. Tam běžím. Tam spawnuju a beru B zpátky. Dobře si ho zajebal. Jsi ho vzal lopatkou? Lopaťák. Ano, já jsem lopaťák. Moc pěkný. Lopatkou mezi lopatkami. Tak, v dnešním videu, dámy a páni, uvidíte 3 epické vítězství na Dominationu za sebou. 4 epické. 4 epické muče, 3 vítězství. Přesně tak. Počkat moment. 4 muži, 4 automatíka, 3 výhry. 3 body, 3 výhry. 3 jeden je tam na sračku. Bauchič, čtyřima nemůžeme vybíhat, tady je to nebezpečný. No, všiml jsem si trochu. Hlavně tam je oheň teďko, oběhneme to po tý. Poběžíme po hlavní ulici bez problému. Dobře, já se pokusím dominovat C. To jak tam kurva ležel. Dobrý, já běžím. Jsem přední tady. Pojďme. Na pravou boku snajper. Mám ho. Spacemane, máš ho, dobrý. Ty vole. Dobrá spolupráce za tím, pánové. Je radost s vámi hrát tuto pecku z první světové. Dva. Zabíráme to B, ale furt tady jsou ty zmrdí. Kde on je kurva? Já ho nevidím. Jsou na Cčku. Je radost s vámi automatikovat. Je se radost s vámi. Automatikovaná, no. Dobrý, máme to. To je snad automatické. To je všechny body, my je kompletně ničíme teďko. Verte, no. Na pravou boku pánáček, no, dostal automatíkem. Dobrý. Automatiko, Domination Lockdown, no, za to dostáváme i body navíc, pěkně. Oni nestíhají vůbec. Má někdo medika? No vlastně, co se vůbec ptám, když jste všichni automatíko? Nemám medika, ale mám automatika. Tež už vůbec. Automatíko vyléčím všechny šrámy. Do prdele, no. To si nejsi úplně jistý. Oni nabíhají z těch ruin? Vlastně na ty 3 objektivy? Jako oni se nemůžou spawnout ani na jeden, protože ani jeden nemají, že jo? Do prdele, OK, beru zpátky, mají Cčko. Červený alert na Cčku, ale máme tam sentry. Pohodě. Máme tam sentry, který má plátový armor a všichni víme, že nothing could dent it. Cože? Slyším tady nějaký ardity? Nothing could dent it? Dobrý. Mají Bčko, pozor. Budu mít Bčko. Jo, už tam běžíme. Plátěný armor, největší noční můra rakouskou herska. Melichare, jdeme. Jdeme na Bčko. Ty vole, už mají Ačko, kurva, oni to otáčí. Cože? Máme 85 bodů, ale to ještě neznamená, hej, tohle to není prdel, ok? Tady musíme do poslední chvíle. Tady v tom tunelu jsou 2 a cože? Je tam jeden ještě. Střílet? Jsem to kropil totálně vedle, kurva. Pacha, je tam Flygane. Kde? Přímo před tebou. Přímo před tebou. Už jsem u vás mý. Už jsem u vás mý automatíko, bratři. Jsme tu, pánové, jdeme. Ty vole, to snad ne. Dobrý, jeden mrtvý, druhý mrtvý, jsou mrtví.
Dva jsou mrtví, ty jsem obešel. Třetí mrtví, automatiko. Tyhle, já si jdu pro to mrda. Až řeknu tři, všichni zařvete automatiko. Raz, Melichane, co to je? Automatiko. Do píči! Ten dostal míříčkem lopatou. Já jsem tady on tam byl on celou dobu je zalezlej v tom jednom baráku na Bčku. Tam je v podkroví ten kokot, je tam s Mondragonem. No, no. Chyči, dáme to ještě jednou, to bylo sexy to kýč. No jdeme na to, jdeme na to, pojďme. Raz, dva, tři, automatiko! Vole, dnešní video. Teď jsi měl trošku lagy, Bauchyči, jako vždycky, ale... Já nemůžu. Trošku opožděný to bylo. Nebyla to úplně dobrá synchronizace. Pojďte na to Bčko, já musím vyklepnout toho frajera, co tam je. Tak, jak měli. Cože? Battlefieldu 1, tady jsou vymoženější vysílačky, než co máme dneska. Dobrý, teďko toho sráče nahoře. Já vím, že tam furt je. To je prostě... už není, počka, furt tam je. Tam je. Oh yes! Hej, ještě je tam jeden, je tam furt jeden v tom baráku, na tom B. Dobrý, už je taky tuhej. Yes! Dobrý. Tohle to mě teďko úplně uspokojilo, tohle to vítězství. No, ještě to není jisté, ještě to není jisté. Že to naše. Ne, ještě volí. 3, 2, 1, doma. Až teď je to naše. Až teď je to naše. 17-1, někdo má v našem týmu slušný. Cože? Zatímco vy, pánové, co to je za výsměch? 17-1, no protože měl sentryky ten parka, ten tam běhá. Ve zbroji, kterou nic neprorazí, to je potom pohodička, že jo? Já tady slyším nějaký výmluvy. No dobře. Jdeme teďko na další mapu, na jinačí mapu a druhý vítězství, potom bude třetí, o bože můj. Co to je? A druhá dnešní mapa je Fall Fortress. Pravděpodobně tohle je dost možná moje nejmíň oblíbená mapa na Domination, kvůli tomu, že tady je to sice malá mapka, ale jak tady jsou všude ty hradby a otevřený prostranství, tak tady si nezahrajete s brokovnicí nebo s automatíkem, což může být pro spoustu hráčů výhoda, pro některý nevýhoda, záleží samozřejmě, co preferujete. Každopádně já bych do prdele, hej, já bych zalezl do toho Bčka. Já bych šel na to Bčko, protože no, to je podzemí, zavřeme tam dveře, zaházíme to tam plynem a kdokoliv, kdo tam bude chtít přijít, tak ho uvítáme. Tvoje spacemane, co jsi tam skočil, ty kokot? Já vím, prostě chci se kempnout. Do prdele. To je fakt super, že se tam chceš kempnout, já tady kvůli tomu, já jsem pl... Tyve, já jsem se málem sám udusil vlastním plynem. Jsem ho chtěl hodit skrz tu mezeru v hradbách. Se mi to vrátilo. Co na Bčku? Tyve, já tady s tým malý škvíry odstřeluju. Tyve, není tam... Jo, ty už seš na Bčku. Nás! Ze zadu! Tak, Bčka je naše. Jak? Ne, on mi zmatil kladivem. Zamkneme to hezky tady. Tyve, já ho prostě netrefím. No, no, já no! Pusťte mě dovnitř! Do prdele, ono to je zamčený to Bčko, ty vole, zevnitř. Já se tam nemůžu dostat z té strany. Když jsem říkal, že to zavírám. Tak proč to zavíráš, když já tam jsem? Otevíraj to! Kur! Tak to já nemůžu. No, skvělý, no, díky moc, teďka mi někdo zaseknul pickaxem. No, tak si chcítnu, měl si mít paklíče. Každá správná pevnost má svého paklíče, vole. Já si pana Salvatora. A kebulu. Dobrý, berem Bčko, to je vždycky na hovno. Co to? Ale no tak, mě už nebaví umírat v této hře. No, tak teď ne, dobrý, dal jsem jenom jeden kill, už jsem si myslel, že jsem s tím udělal double. Protože ten zmrt to tam teďko okamžitě zase zalezl na to C. To se to nevypadá tak dobře, jako levo na ten předchozí. Levo bok, no, pozdě. Dobrý, už na to pevno. Smiňáku. Jsem mrtvej, Melichare, jsem od tebe metr. To ne, ty jo. Já jsem zaseknutej! Neboj, Bauchyči, já to cítím moc dobře, vole. No, já vím, ale já bych jako chtěl oživit, když už jsi ten medic. Cože? Ty vole, tak. Já si radši. Tak, já nechci zachraňovat Bauchyče a já si dávám MP18 trench. Tak si kurva. Cože, Bauchyči? Cože? Ty vole, už tady jako takový solidní venka. Tobě jsem jediný mu nedal, tak držu bůh. Jo, on tam je, on se tam radši podpálí sám, než abych ho šel sejmout. To tady si někdo nechal dát, tady si někdo nechal dát přes držku, ale mě to nezajímá, protože jsem seržant major 5, level 34, 270 warbondů, oh je. Ty jsi černý baron možná. Tak, dobrý, berem Cčko. Berem, pojď. Dělejte mi hňupové.
Dobrý naše, tak pojďme na Ačko. No, potřebujeme. Svět zase tady plynujou, tady máte taky vy kundy. Jejda. Dobrý, na sračku. Hele, jsem si vezmu, tak na tak tam ještě jeden na těch schodech, to co? Ty vajky dostanou teď takový no. Triple kill. Triple kill! Je tam sentry kit dole, v té galerii je, asi. Já vím. Ten musíme mít. Ne! To je vlezl jsem tam, jednou jsem sejmul, druhej tam, já dobrý, ono neoživí, nice. Dobrý, paráda. Bčko je, teda Ačko je odstřílený a je připravený na tak, zabrání. Tak pojďme na to. Se spawnou na vás do Bčka, a vy jste tady dole chlapci. Hello. Buchtič, ty máš plátovou zbroj? No, jdeme na to. Ty parkante. Sentry kit is here. Tyhle, teďko ho nic nemůže dentnout a ještě k tomu nemá duši, to je kombo. Nothing to dent me. Ooo, kde je? Jo, ne, nahoře, to je čuráček. Je tam nahoře. Jo, jo. A nebojí se střílet. Počkal si tam na nás, ty vole. Tady na tohle se vyplatí víc ta MP18 než automatika, no. Vyplatí se MP18, no. Tady jako, máme to Bčko, ale lezou nám sem, vole. I když tady nejsou trenches, tak se to vyplatí. V pohodě. Zůstaneme tady, oni se sem nedostanou tím hlavním vchodem, máme Baukyče. Zavřeme. Ty vole, au, já jsem kokot. Tyhle ten plyn jde i skrz dveře, ale ty jenemáci, jak do něj nabíhají, tak jim to dává taky poškození. Jsem myslel 90 bodů jenom za plyn, který jsem nechal před dveřma. Tak, dobrý den. Ale no tak, oni rádi dávají hlavy, bacha. Hele, Bčko mají zase, tak já to tam jdu, dobrý den. Dobrý den! Baukyči, říká se den dobrý, aspoň. Naja, hahaha, a kurva. Tak. Tak frajer tady čekal. Čeká, beru Foulgate. Zabírám ju. Tohle já ji zaberu úplně solo! Ne, on mě sejme. Oni mě sejmou! Do piči. Hej, potřebuji pomoc tak. U brány, jsem tady 1v1. Běžím. Já jsem to skoro zabral úplně sám a pak se spawnuli. Na kraji mapy dva frajeři. Prej mám to. Máme to. Spacemany, tady někdo dobrý, Bčko taky. Tak jim tam hodím granát. Dobrý, dominujeme. To se, karo, kam tohle to sakra vede, aha. Au. Co divím, nebudu, že nezabírají zpátky tu bránu. Jsme v polovině cesty, pánové, ale ještě nás čeká Yes! Govboy. Sestřelil jsem ho hezky hipfire s mojí šestirankou, která se přebíjí bolestivě pomalu, ale na zásah dává 50. Oh. To je kunda. Jo, tak sniper Mondragon. Tady máš, pane. Čekaj, on je celou dobu, ne, to je jinačí, já už myslím, že celou dobu je ten frajer tam nahoře na těch hradbách. Nad tím Bčkem. Jdeme vzít C? Flygan, jdu s tebou. Jo, dobrý jdeme. Rip, pojď. Kába, kalehni si, jít tam hodně. Jste v pohodě, já to zaplynu, vem si masku. Nice. Vlastně ty nemusíš, protože to je můj plyn, takže budeš vzpůjdu. Oh! Je mrtvej? Ne, je tady druhej. Taky i mrtvej. I tvůj plyn mi ublíží. Ta, ježiš, tady není nic jako friendly gas. Je tu friendly gas. Začneš kuckat, ale životy ti to nebere, když to hodí friendly. Tohle není hardcore, že jo? To bude až v hardcoreu. Berem Cčko. Ty vole, to jsou kund, hej, oni jsou, tak, kolik jich tam je na těch hradbách? Tohle to jsou hráči, kteří si říkají, OK, je tady Domination, musím jít zabírat body. O, náš tým nemá body, co s tím udělám, půjdu je zabrat? Ne, zalezu si na hradby a nafarmím nějaký killy, ačkoliv můj tým je v píči. Mě je tak 5-6. No. Teorie je dobrá. No ale jako mají to totálně prohraný, prostě jednoduchý zápas díky yes. Tomuhle. Nedívejte se na moje skóre, pánové, nebyl jsem namalovaný. 9-12. Píš, ne, nebyl, pindíro. Dneska nejsem namalovaný, dneska ten mi to nejde. Nechutné. Melichare, vysvětli mi, jak někdo, kdo jel do Kolína nad Rýnem reprezentovat Českou republiku v Battlefield 1 a někdo, kdo má jako jedinej z České republiky snad Doctech Game Changer přímo udělený EA, jak může mít někdo takovýhle skóre a hlavně level 18? Já se celou noc díval na prezidentský volby a za to nemůžu.
No dík, no, teďko tohle video nemůžu zpeněžit, protože má politický obsah. A třetí a poslední mapa, dámy a páni, je Ballroom Blitz. Blitz. Počkat, to byl song, který byl v Suicide Squad, že jo? Ježišmarja. Aaaa, tak my teďko jsme takovej vlastní Suicide Squad, speciálně já, protože jsem si vzal Russian Sniperku v trench variantě, což znamená bez optiky. A uvidíme, jestli s tím něco zvládnu zabít na Domination modu, kde na nás tady parchanti nabíjají, kde je to tady samý automatíko. Já mám dobrou taktiku, já vím, jak to bude půl. Přejete si, pane? Já jsem se chtěl zeptat, jestli se na Halloween oblekl jako Harley Quinn. Já jsem Halloween neslavil, takže... Cože, ty ses neoblekl jako Harley Quinn a nešel ne. Si pro dobrotky? Ty vole, zastřílej, ty svině! Beru Bčko, ale jsem tu sám. No, ty je uchvatný, ty máte tak plyn. Tak si zavolej tu svoji, zavolej si tu svý Harley Quinn. To je takový zklamání, když tam chceš hodit ten nádherný zelenavej kouřík, ale nemůžeš, protože ho nemáš. Cože? Au. Nějaký narážky na to, že marihuana je tak legální v Kalifornii. Oh, yes! Ano, taky jsem slavil. Jo! Au. Ty vole, pardon, jsem se nechal trošku uníst. Jsem teďka udělal to, docela dobrou akcičku. To teď vždycky. Ač ký nikdy někdo doopravdy unese, taky nebudeme věřit. Jo? Aha, tady byl zase nějaký zmrt. Hej, jako já jsem teďko si dal nádherný triple kill s tou odstřelovačkou bez optiky, já jsem prostě z toho celý žavý. Tak, asi moment. To je krásně fajn, ale prohráváme. Prohráváme, no, protože já za to snad můžu, já jsem nezabral ještě ani jeden objektiv. No, právě proto to můžeš. Proto si hňup. Tak, moment. Tohle, ten ballroom je strašný. A zase na druhou stranu. Zase na druhou stranu? Se tam dá co hodit plyn. Co tam jsou dva? No. Není. Bouchyč, já tam pořád vidím ty Harley Quinnovi. Zabírá máčko. Ty Harlekínko. Holloway je naše, paráda. Tak. Tak ty jsi na Cčko. No, co Cčko, to je vždycky zábava. Já tam střelím světlici. Já bych tam hodil plyn, akorát, že já teďko místo toho mám impact granáty, takže nic takovýho nebude. Tak to seš nám pěkně k hovnu, Vojtěchu. No jo, jasně, Melichare, cože? Já tě neslyším, aha, okej, okay, ty máš větší skóre. No tak, drž hubu, okej, okay, máš o jeden kill. Jsi akorát šel přiživit na nějaký trapný objektivy. Objektivně tadyhle z tu hru hrajou jenom zoufalci. Cože? Počkat. Já si chci celou dobu vylíst po tom žebříku tady nahoru a odstřelovat to Bčko. Ale ještě jsem si nemohl splnit svůj sen. Co to tamhle? A ono ne, co? Ono to nejde. Berem B. Flame Trooper Kit! Kde? Kde je plamenomet kit? A už ho někdo vzal. Tak ale co to zas bylo? To je ta odstřelovačka, nebyl jeden z mých nejlepších nápadů. Já dostal na prdel, jak nikdo. A? Takže ty první, kdo dostal na prdel. Ale no tak. Ty vole. Dobře. Může být. Teď byste měli vidět Cčko, všude kolem Cčka ten plyn jenom. Tak. Konečně jsem tady, kde jsem chtěl být. Odsud budu teďko neporazitelný. Ještě to tady obehnu, dělám security check. Tady se někdo pěkně zakempil. Protože tady zhebnul taky. Hej, proč sem lezeš, ty vole? Protože jdu asistovat. No bože, to je muška. Ty vole, já se musím proklepnout. Tohle to nejde. No, tak jo. A dost, beru brokovnici. Hej, to není možný! Já vidím potom kost. Tam leží. Granáte, nazdar. Pojďte na to Bčko. Pojď tady já jsem Bčko. Idiot. Já se tam snažím celou dobu dostat, pak au. Tady absolutně brutálně. Minu úplně všechny frajery. Oh, to bylo. Dobrý, máme B. To pojďte, pánové, nebojte se, máte mě tu. Já ho trefím dvakrát z té sniperky a on nelehne, on dostane za 92. Heretik. Tak. Teď je to fajn, že máme dva body, ale stále dostáváme pěkně přes prd. No, dobře, opět bodů, ale... To je důležitý, no. To je hodně důležitý. Proto pojďme na C. Ježiši. Sniperko, tam to moc nesmůžu.
Já tady koukám na tu halu. Svůj střelovačkou, ale přes ten možná tam smočíš. Přes ten oheň jsem, tady neuvidíš vůbec nic. Tyhle, tam je někdo s plamenometem, nebo proč tam je furt ten oheň, kurva? Ne, pojď. Nevím, je tam nějaká válka roasterů. Takový triple! Hej, běžej, jsou v té hale, jsou v té hale. Háčko je v ohrožení. Tyhle s tímhle s tím to nestíhám takhle ustřílet. Ale není to úplně špatný, dá se s tím něco i uhrát, jo? Mám kladný kill death ratio, to je docela nice. Na to, že tady hrajou s odstřelovací puškou. Nebo respektive s opakovačkou. Jo, byl tady flame truck prky, duše mrtvej. Tak, Ačko. Oh. Tyhle ten flying Dutchman má na mě opravdu kliku. Jsem ho dvakrát trefil no scopem. Krása, krása. To máš to nového Call of Duty, co? No ty krás, jo, jo, mám takový pocit, že jsem tam přebral nějaký maníry. Maníry z Call of Duty se neber do Battlefieldu, přítelíčku můj. Tak zatím to docela funguje, no. Kdybych měl lepší mušku, což nemám. Tak, budu obsazovat Cčko, pozor, jo. Naběhli ta Bčka. No, jo, Bčko. Ne! Oh, tak teď jsem udělal nádherný kill. Tenhle byl krásný. Ještě jeden na C. Hej, já střelím dvakrát do frajera a dám mu to za 77. Jak prostě chceš v Battlefield jedničce hrát s opakovačkama? Já jsem chtěl já první se toho válku, kurva! Mě ty výmluvy Vojtěchovi, mě to připadá jak CS 1.6 před 10 lety, jak ty děcka tam nadávali. No ale tak, jak je to možný, to je rozbitý, to jak nejde, je to možný, já... můj strejda pracuje pro Valve, je z masy. Co to, jenom 30 FPS, sorry, by to nebylo součástí naší dohody, můj, že můj bratr je, můj bratr je v Anonymous, hackne ký kompa, vole. Ano, přesně tak. Ale já to píchám. Ty, ale chápeš to, jako prostě, ty s opakovačkou se dvakrát trefíš do cíle. Za to by tě měli úplně odměnit, za to by ti měli klečet u koleno, jaký jsi dobrý marksman. A co dostaneš, vole? Za 77. Za 77, když ho trefím dvakrát opakovačkou. Ty vole, když mu to střílíš do palce u nohou, vole, tak asi to tam moc nevezme. Moc nevezme. Do palec u nohou. Jsem tu nevím jak dlouho. Velikáre, pozor, je tam! Mrtvej, vole, mrtvej ZD. Mrtvej ZD, další, berem C. Ježím, tak se zatlačíme. Oh. Ano, všechny tři krásně, výtečně. Hej, to není možný. A já jsem trefil dva. Protože tyjo, tam říkám si, mám poškození za 172 a umřel jeden cápek. Jakože mu to teda trvalo. Easy. Dobrá jednoduchý hra, pánové. Jak jsme říkali, tři vítězství. Vojtěchu, jak někdo, kdo se považuje za mistra české scény ve first person shooter hrách, mít 12-10. Tak mám kladný kill death ratio se zbraní. S opakovačkou, špatný, mezi špatný automatikama, jo? Takže hej, bacha na to, važ svoje slova, protože tohle z toho jsem zahrál, tyhle s opakovačkou. Každopádně, dámy a pánové, tohle to bude všechno pro dnešní epizodu, takže doufám, že jste si užili Domination v takovémhle složení. Příště dáme opět velkou, gigantickou operaci, uvidíme, jestli tam zase čmajznu vzducholoď, nebo takovýhle záležitosti, však už to znáte. Takže my jsme zatím hráli akorát Conquer Hell, takže tam jsou ještě další tři operace, které bych vám chtěl ukázat, které vypadají dobře, jsou gigantický a jsou tam opravdu velký masakry, takže tam můžu třeba vzít i odstřelovače znovu. Každopádně tak jako tak, díky moc za vaši podporu. Vpravo nahoře máte Battlefield 1 playlist, tlačítko, tam najdete odkaz na všechny videa z prvního Battlefieldu, jak dohranej single, tak právě tyhle ty multiplayerové ukázky. A samozřejmě v popisku pod videem jsou hned nahoře odkazy na kanály zde zúčastněných, kromě Spacemana, protože toho nikdo nemá rád. Každopádně díky moc, nezapomeňte, že každý z nás je jak trošku hovado a uvidíme se u další operace. Do té doby, nazdar!